Takže čus lidí, omylem jsem zapěl už rankedy, to jsem mal pušovat, toho jsem to zapěl už v chill, takže musíme aspoň to dát. Je tak, no tam no musíme bojovat na bounty. To mi ušlo. Přece. Ach jo. No. Nevídáme. No, dislikes. No, možná pravda. To máme prehrané. Nezačíná to moc dobré. Schytali jsme jakési volné spoluhráče. Dobré, zabil jsem aspoň jednoho. Teraz když zabijem někoho ještě, ale to se mi nepodarilo. No takže škoda, že až skončily ty boxy. Velká škoda. Tady ještě je. No ne. Toto ale nebudu zbytečně platit 24 euro, keď si ho můžu dát tady na kredity. Takže to je úplná blbost. Ale já jsem se rozhodl, že na místo pušu rankedu budeme pušovat Lily. Kde je? Na ňu jsem si tež už trošku zahrál. Jsem zvědavý, jak nám to půjde. Uvidím, do jakého aspoň ranku ji pušnem. Takže za to by to mělo být jednoduché, doufám aspoň. Než se s ním ještě to naučím hrát. Feng a Lily jsou to skoro to isté. No. Ten Bardy dole. Česka dole, druhá česka bude dole. My jsme do krovy. Takže chtěl jsem povídat aj on je dole, ale to se nestalo. Pojď měnit si svoju ultinu. No tak ten má trošku rozsykal. Nemyslíte? Asi jsem si směla začínat. Je moc OP na mě. Dobré, slibujem vám, že už začínám hrát lepší. No tak to má. Já si beru 6. Myslím. Bye bye, jako Grome. Co si o sobě myslíš? Jsi skončil. To se ty OP. Ale naštěstí nemal toliko powerů jak minule, jinak by mě zase rozsekal. Ahoj. On jsem ma normálně nechal, že prejdí. A na místo prejdí jsem urobil. Joj. To jsem nechtěl. Jaj, moje ulty. No tady nějaká střelba byla. Joj. No tak třeba se bojím. Nerob, prosím tě, nerob. To nemám šancu vyhrát.
hrát. Tak to, jaký to máte věč? Kroužíme se dokola, dokola. Víte co? Ahoj. Ahoj. Ještě raz robíme, no. Skoro jsem ho dal. To se nedalo aj tak. On ma dal tak na 2 rány. To proti tomu se nedalo. Povíte mi ještě jednu věc, proč jsem o toto vyšel? To je jedno. Jdeme dále. Jdeme na to. No jdeme si pro tebe. No, ne. Já si jenom tady z dovolení vezmu čestku. Ne. Mě zdrhla. Zem. Nechci nic říkat, ale skoro ma dala. No. Jdeme dále. Bojovat. No jo, neru. Na mě tuším dorazil. Ten smajlík stál za všecko. Jupi. Nastup. Já jsem prostě natahovat času. Já jdem motat, potom jdem do hry, jdem motat, jdem do hry. To jak ve Fortnite. Keď hrajem sám. No Draku, ty jdeš preč. Vývaru. Ty na mě tak to budeš vyblevkovat. No, musíme najšel. Mám nervy v kýblu. Mám těžké nervy. Nevím, proč právám po česky. Prostě to jsem já, rád říkám slovenský, potom říkám po zahorácky a potom říkám po česky. Chápete to, lebo já ne. Pojďme na to. Tryhard. Jdem tryhard, takže chvilku nevyprávám. OK, tu chvilku jsem myslel asi takto nějak. No dík za zničení štěstky. A já teda zmizím. Co to ty roba samozřejmě? Máme, nech mě ty kaury. To jsem si myslel, že jsem mrtvý. Jeden hit a já bych byl kaput. Jdeme trošku překvapit. A to ne. Nebudu
Farbovat ani to nemazat. Ani umírat. No, zřejmě. To bych musel najprv dodržet. Kdo mi dal invite? Já nevím, kdo mi dal invite. Asi já nevím. Jako sorry, já jsem to ani nechtěl. OK, tak když mi to pošlo znovu, tak potom si asi s ní zahrám dua. Možná ty tria. Mal to být to jsou. Ale nevím. 3 papriky. Velmi dobré. Už jsem se zlakil. Takže mi zebral ten třetí power z něho. Už mi šíbe. Pojď sem. Nejdi sem. No fakt dík, že jsme odrazil, no. No za daleko si nezdrhel, jako. Počkat. Já jsem nevinný. Grome, já jsem nevinný. Já jsem ti zvedl ruce nahoře. Nevinný. Já za nic nemůžu. Oni se zabili sami. Ještě raz. Jsem nevinný. Oni se zabili sami. Navzájem. Já jsem si zebral iba pavry. Takže potom. No. Rosa išla do zóny. Dík, že mi nabiješ ulti vlastně. No. No čau. Ještě to nevinný. No. A chtěl jsem se vám ještě omluvit, že nevycházely videa. Robíme to teraz takto, že každý týden vyjde nějaké video. Nějaké 2 videjka každý týden urobím. Většinou to bude asi pondělí a pátek. Takže si to můžete poznačit. To mám potom úterý, středa, čtvrtek volno. A potom víkend. A potom zase videjko, takže... Jej, to jsem si dal zbytečně. Ale teda jde ke mně. To co bylo? I love Katia, co je Katia? Nevím. No, jak si mi to najde, takže urobíme ještě tak do rank 12 a potom končí videjko. Nechaj, počkej. Dneska je sobota. Já nevím, já jsem se ztratil v čase. Budeme předpokládat, že je sobota. Jo, sobota je vlastně. Už jsem se nestratil v čase. Bum. Nevím, že čujete tu pesničku v pozadí, podat. Mám bomby, skilly. Při hudbě je to všechno lepší. Ty vyžíračko. Je. Jak se přeměnili. Ne, to mi nepomohlo. Měl jsem zebrat ty pavry. Nevadí. Já pokládám, že teraz jestli dám
2 viny po sebe, tak mám rank 12. Bereme prvé, druhé, třetí, čtvrté místo. A ostatné místa už ne. Takže se budeme snažit neumírat. Takže tady je Janeta potom. Dobré, jsem se lákil. Že už má zase zabil někdo. Ale to by bylo nechutné 9. místo, takže to nechceme. Ne, že jakože nechutné, že prostě víte, jak to myslím. Ne, že ta Janet byla špatná, ale prostě nechcel bych sem. Ale já jsem si to už schytal a Tenko, ty si schytáš 7. Bedna 6. Mám 7 pavrů. To je celkem hodně na výhru. No tady umírá ten nový brawler, nevím teraz jak se volá, mi to úplně vypadlo z hlavy. No ale bráško, ty kalkáš. No tak tady máš dalšího bráchu. Tam bude podle mě zdrhat a dobře jsem předpovídal. No ty máš Pavru, tak ty skončíš. Tak. Mohl jsem si to urobit. No. Tak si to nepředstavuji. Ne. Dobrá, jsem na viní. To jsem nestihl zase dát. Uvidíme. A toto stačilo, takže tady bych se už s váma loučil. Zase se uvidíme v pondělí, takže toto byla taková výjimka. Mal jsem natočit video včera. To nevadí, včera byl pátek, dneska je sobota, takže někdy vyjde ta výjimka, takže bonus, kdo by neviděl. Takže vidíme se u dalšího videa. Čus!